Co je podle tebe nejcennější komodita? Nejcennější komodita? To je absolutně jasný, teďka je to Bitcoin, ne, Ethereum, ne, Dogecoin, proč to řešíme? Kryptoměna, jo. Jsou úplně jasně vajíčka, ne? Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je vypít si celý kafe ještě předtím, než začneme natáčet a pak ho nemít. A jak seš na to? Ty máš celý hrnek čaje, sakra, to je tak, když tady před natáčením kmitáš a nemáš šest pít kafe, víš? Tak si to taky pamatuju, že to je přesně co sdělal, ano. Přesně tak, no, prostě spousta činností, ano. Jen počkej v příštích dílech. No a dneska řešíme? Dneska, Martine, řešíme vajíčka. Vajíčka. Protože, jak samozřejmě víme, tak vajíčka jsou jednou z nejcennějších věcí, no minimálně v minulosti byly. No jako v tuhle chvíli rozhodně v mé ledničce, protože tam mám dvě vajíčka a tím to končí. Ježišmarja. Ok, moje otázka je, jsou to vajíčka slepičí a nebo jsou to vejce alkouna úzkozobého? Nebudeš tomu věřit, ale jsou to vajíčka alkouna úzkozobého. To opravdu nevěří. Je to šok. Ne, dneska budeme řešit něco, co se odehrálo v polovině 19. století ve Spojených státech na divokém západě, který se v podstatě stal divoký do jisté míry i kvůli tomu. A sice Zlatou horečku a její důsledky. Protože Zlatá horečka, to je vyloženě, můžeme říct přesně polovina, 48. to byl takový revoluční rok absolutně ve všem. Takže 48. byly nalezeny zlaté žíly. A v podstatě jednoduše řečeno, lidi se tam začali hrnout jak šílený. Je to oblast San Francisca a okolí. Stalo se to jedním z nejrychlejších rostoucích měst právě protože je zlato, všichni ho chceme, že jo. Takže během pár let tam se jako z 800 obyvatel se stalo 20 000 obyvatel a další stovky tisíc procházejících. Jasně, ano. Jenom teďka mě napadá, to je samozřejmě úplně mimo všechno. Jasně, úplně. Ale na jaký zlato referuje severní vítr? Takže já přemýšlím teďka o tom, že nad hrobem polární zář, to je vysoký ten, já byla na Aljašce. Nějaký Klondike nebo já nevím, asi jo, že si právě úplně nejsem jistý. Musí to být na severu, no. Jo, protože... Já jsem vypálil Klondike, ale těžce z paměti, já nevím, jestli je to relevantní. Tak schválně, jenom takhle rychlou. Že jsem si říkal, že klasická prostě ta zlatá horečka. Zlatá horečka na Klondajku. Klondajk, dnešního města Dawson City, v kanadském teritoriu Yukon, to bude ono. Okay. Já si myslím, že tady k té části, že to je Klondajk. Tak dobře, tak děkuju ti. Takže... Myslím, jo? Nedám do trku do ohně, typnul bych si to. Já mám pocit, že jako tohle je lepší. Ale ano, bylo to na severu, rozhodně, že bylo to. Dobře. V tom případě pokračuj San Francisco. Dobrý. Tady teda nebyla polární zář, ani možná ani zlatý pruty. Leda, že by byl nějaký dobrý erupce. Ano, přesně tak. A to nevím, jako je pravda, že ten Carrington event. Přesně. Carrington event to mohl udělat a ten byl taky nějak tady tou dobou, nebyl? To bylo, no, 1808, něco takový. Já bych řekl, že to bylo zhruba tady tou dobou. Dobrý návěl. Dejte nám chviličku, Carrington event. Začátek 20. nebo konec 19. 1859, tak to bylo 10 let později, ale bylo dokonce. To v průběhu té zlaté holečky, takže technicky za to mohli mít nad hrobem polární zář. Co když se to týkalo, bylo, že je toho? To je určitě. Sakra, to musíme zjistit. Teď musíme zjistit, jestli ta písnička ne, se týká já toho. Já jsem si dost jistý, že to musí být ta Kanada. Teda. Ale a jako... pak zjistíme, že to nějaký, že to něco úplně jiného. Já si taky myslím, že možná je tam ten potenciál toho, že prostě severní vítr je dobrý jako... A jako dobrý indikátor, ano. Dobrá věc, polární zář už jako vlci, blablabla, že to je prostě dobrý a že možná úplně neřešili, ano. Jestli někdy bylo zlato na severu nebo nebylo. Jasně. Ale jako dává to smysl. No nicméně, teda jsme tady v té zlaté horečce. A kromě toho, že teda znamená to, že lidi chtějí zlato a jelikož každý chce zlato, tak se tak mezi sebou mlátějí, že jo, a je to dost divoký. Tak to, co dál chtějí lidi z nějakého důvodu, je jíst. Ona mají trošku problém s jídlem, protože samozřejmě ta práce je namáhavá a potřebují hromadu proteinů a v okolí toho není moc, aby žrali hromadu proteinů, desítky tisíc lidí. Nicméně, 25 mil směrem k pobřeží existuje. Záliv v podstatě, kde jsou ostrovy. A jako já tady koukám San Francisco Bay, je to 25 mil od toho. A ty ostrovy byly něco na F a znáte, jak to je s pamatováním jmen. Jo, Farallon Islands. A to jsou malý ostrovy, které jsou absolutně nehostinný. Je to prostě žula, která jde z moře, absolutně nic než útesy a hromada ptáků. Je to hnízdiště obrovského množství ptáků. Co znamenají ptáci? Obrovský množství vajec. A vzhledem k tomu, že právě v té době máme různý inzeráty, novinové články, kdy vlastně říkali všichni, hele, máslo a vejce
komu dodá nejvíc, jakože dáme hromadu peněz za máslo a vejce, nemáme máslo a vejce, tak začali postupem času jako ošahávat tady ty ostrovy jednotliví průzkumníci a stal se z toho vyloženě stejně výnosný artikl jako ze zlata. Jako stejně do té míry, že prostě obrovská poptávka a lidi byli ochotni platit zlotem. Tím, že tam v podstatě byla tam doba, kdy jedno vejce se prodávalo za dolar. Což je v podstatě přepočet 700 dneska, 700 korun teda, ne, 700 na dnešní český korun je to 700 korun, takže takový byl drahý vajíčka. Samozřejmě, když se začaly dělat tady ty expedice a začala v podstatě vaječná válka v rámci toho, no vejcová válka, nevím co z ní líp, tak vajíčková válka, asi vajíčková, taky lze říct, tak v podstatě ta cena trošku klesla, ale třeba na ten dolar za 12 kusů, za tunce, takže jako ale furt to byla hodně vysoká cena za vajíčka. No a tady začaly ta malý expedice chodit, s tím, že ta první expedice, co tam přišla, tak přitáhla, vydělala si nějakých 30 000 dolarů, i přesto, že přišla o spoustu těch vajíček a jako nedoporučovala to, že málem jako přišli voledi, že to bylo nebezpečný, jako blázen, prostě drsný moře a tak dál. Ale ostatní si všimli, že to je docela dobrý nápad a začal chaos a zmar. Já si jenom říkám, že mi přijde, zrovna bych předpokládal, když jsi prostě u moře, ta přeprava ryb je na nic, že jo, by se museli udit a to musel bys tam mít ohromný množství nějakých... Asi úpravu, a hlavně bych asi bylo hodně neměl třeba lodě, jako stavět, rybářský a tak, nevím. A tam jde, co mi jde, je, že největší problém jako ve Spojených státech bylo prakticky ten střed. Jo, jako z toho důvodu, že jo, když jsi měl, že jo, tu Oregon Train, a nevím, jak se tomu říká česky, jo, což trvalo pár let, jo, to bylo asi desetiletí možná, co se lidi snažili takhle dopravit, než byla železnice, jo. Do Oregonu. Tak jde o to, že to byl jako ten největší průser, že prostě ten střed těch Spojených států jako pevnina, tak prostě přepravit se přes něj byl moser. Bylo to zlovený. Ono ve skutečnosti prý ještě docela dlouhou dobu, a to ještě před vybudováním Panamy, jo, tak se vyplatilo furt spíš to vzít dolů a jako celý vzít lodí, než to brát přes pevninu. Jít to přes pevninu. Prostě přes pevninu to bylo k ničemu. Jo. Takže bych předpokládal, jo, že když začala Zlatá horečka, tak bych, jako říkám, předpokládal bych, neříkám, že to tak jako skutečně je, že bych vzal hromadu rybářských lodí a vzal bych to tam, aby jako prostě lovili a využili na ten biznis, což pravděpodobně mnoho udělalo, ale asi to nebylo dostatek. Tam asi bude otázka přesně, jaký tam byly loviště, jak bylo nebezpečný se tam s těma lodma dostat, jako jestli třeba by, já nevím, tam může být hromad důvodů, který jako netuším, nicméně prostě ty vajíčka evidentně byly ta věc, která tam fungovala. Myslím, že tam udělali nějaký základ na těch ostrovech a v podstatě, co se dělo, byla až desetiletí trvající jako souboje a bojůvky, jak můžeme říct správní, přestože právo tam úplně nefungovalo, ale zároveň jako vyloženě fyzický, kdy... Právo šlo z železnicí, vytvořili se, no, tak nějak, ano, s tím, jak daleko jako mohli slyšet, že nejenom, oni se snažili jako teda to hlásit ve Washingtonu, jako že tam je problém a že by stálo za to jako ustanovit, komu to teda patří, protože tam vždycky někdo přišel s tím, jak to na západě fungovalo. Jedna skupina řekla, hele, tak je to teda naše a máte všichni ostatní smůlu, s tím, že vytvořili, bylo to East Egg Company. Nebo ne, Pacific Egg Company, vyloženě jako pacifická vajíčková společnost teda, která se vytvořila monopol v tu chvíli, jenomže to bylo tak nějak ukradený všem ostatním, kteří tam chtěli přijít, jo. Takže na sebe mířili zbraněma, vyhýbali se sobě, dělali noční nájezdy a ty lidi se tam v podstatě neustále tříštěli, protože to bylo přesně o tom, jak ubráníš svoje teritorium. Ale hlavně to, když se nad tím člověk zamyslí, tak jako další věc, která mi jako... Samozřejmě, to musí být velice dobrý důvod, proč to tak je, jo? Protože mi přijde praktičtější tam lodí prostě vzít hromadu slepic a dělat jako vlastní vajíčka. Už jenom kvůli tomu, že normálně, pokud vím správně, jak to funguje, tak běžně ptáci ovulujou jako v konkrétním období, podobně jako mnoho jiných zvířat, a nemají tedy vajíčka většinu svýho času. No. Jako, to znamená, že tím jako samozřejmě lehce zdecimuješ populaci, že jo? Protože to není jako právě slepice, že jo? Který jsou výjimečný s tím, že ten vlastně pták, ze kterého my máme jako moderní slepici, tak byl právě výjimečný tím, že žil, tuším, Vietnam, něco takový kolem týhletý. Vím, že to, mám pocit, že to je jeho východ Asie. V tom, že budu věřit. Jo, a
že jde o to, že tam přicházely právě ty úrodný deště, nebo prostě, že tam přišlo nějaký jako období, kdy bylo hromada věcí co žrát. Okay. A to bylo právě to, že vlastně v tu chvíli oni začali, jakože, a to právě nebylo na roční bázi, ale jakože se dostalo jednou za pět let. Jo, okay. Jo, že prostě najednou bylo přemíra žrádla. A v tu chvíli, možná to muselo být zase nějaký takovýhle hovada, co tam museli jako být, že prostě ten hmyz, který se přemnoží. Aha. A ty ptáci to potom přežerou. Jo? Takže jde o to, že oni měli jednou za pár let žrádlo a proto v tu chvíli jejich ovulace byla závislá na žrádle, okay. Na množství žrádla. Takže když se najednou objevilo velké množství žrádla, oni začali prostě dělat vajíčka, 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 vajíčka. Z toho se narodila hromada toho a potom všichni pomřeli během nějaký doby. To je taková jako zajímavá strategie na přežití. Jasně. A kvůli tomu slepice moderní právě jde o to, že jsou z týhletý genetický základny a znamená to, že dokud jim dává žrádlo, dostatek žrádla, tak jedou vajíčka. No. A proto mi přijde jako, že vlastně v podstatě praktičtější tam dotáhnout zvíře, který je tohleto schopný normálně. Ano. Navíc jako další věc je, že prostě slepice funguje na to, na odpadní žrádlo. Jo, to, co člověk nese, že tak to můžeš hodit slepicím. Než prostě tamhle pták a toho ještě o tom. Ty jsi trošku si předběhl příběh. Jo, já musím obědět, jako, že samozřejmě, že to lidi napadlo a samozřejmě to, co tam udělali a v podstatě zničili v podstatě ten trade tady tím způsobem. Ale chvilku to trvalo, než tam dostali ty slepice. Jo. A než se stalo, že tam přijeli, než začali, já jsem chtěl říct, těžit slepice. Než začali chovat slepice, asi 30 mil od toho, od města, přičemž 26 mil byl ten záliv s těma ostrovama, tak ano, to se pak, myslím, že na konci 80. let, 19. století se stalo, že tam prostě začali chovat slepice, začali dovážet vajíčka a cena za tucet klesla z 1 dolaru na 20 cent, 30 centů za tucet až na 5 centů za tucet a v tu chvíli v kombinaci s tím, že, jak říkáš, vybíjeli ty ptáky, jako, nebo vybíjeli je tím, že jim brali ty vajíčka, oni tam teda byly stovky tisíc, takže okay. To chvilku trvalo, zároveň já nevím, jaký jsou jejich uhločí cyklus tady. Přesně tak, takže vím, že jako i mnohdy s nima plejtvali, protože ty vajíčka tady toho konkrétního ptáka, který byly mnohem větší než slepice, toho alkouna úzkozobího, tak byly teda větší, ale zároveň nechutnaly úplně sami o sobě skvěle. To znamená, že oni chtěli vyloženě čerstvý vajíčka, že mu musel jako vyklást evidentně. To znamená, že když oni tam přišli a věděli, že ty vajíčka, co tam jsou, toho alkouna, takže jsou jako nejsou čerství, tak je rozmlátili. To byla taková základní tradice, když tam přišli, začala sezóna. A tak prostě nejdřív rozmlátili vajíčka tady toho ptáka a počkali se až naklada nový. Což bylo docela zajímavý. A pak sbírali vajíčka těch jiných ptáků teda. Myslím, že jako bylo to nebezpečný, spousta z nich spadla z těch útesů, střílali tam po sobě a vyvrcholilo to tím způsobem, že tam byly ozbrojené potyčky, vláda tam chtěla postavit maják, postavili tam maják, to všichni ostatní nesnášeli, takže vyloženě harasovali, vyloženě obtěžovali, až napadali a vyháněli strážce těch majáků. Zároveň ti samořečení nebo sebeřečení vládci toho ostrova, tak jim pak zakazovali se stravovat na těch vajíčkách, protože jim brali biznis a do toho tam prostě vláda řekla, že hele, možná jako přece jenom by se ten maják měl někdo starat a oni byli na tom místě a řekli, nope, je to náš ostrov. A skončilo to tím, že prostě v noci nebo nad ránem se porvali vyloženě dvě skupiny po sobě začaly střílet, byl tam jeden mrtvý, několik zraněných a pak tam naklusala teda konečně armáda v 90. letech a řekla, hele, tady to jako musí přestat. V podstatě rozložili tu Pacific Egg Company a začali to nějak regulovat s tím, že právě kombinace tohodle plus tím, že jako zdecimovali to víc než zdecimovali tu populaci těch ptáků, kleslo to asi na 1/5 nebo snad 1/7 toho, co když začali na začátku, plus klesla ta cena těch vajíček, protože slepice byly chovaný, že jo, za úplně jiných podmínek, tak v podstatě se stalo, že teda na konci 19. století už se nevyplácelo jako chodit na tady nebezpečný útesy. No. Hlavně takhle, já rozhodně vím, že ptáci to jako nemají úplně jako těžce, že máš, víš co, máš křepelčí vajíčka, máš různých dalších jako hromadu jiných ptáků, jakože který můžeš jako používat na, já nevím, vím, že u těch slepic je to extrém právě, který se dá prostě hacknout úplně skvěle a jako využívat perfektně. Ale to, tak to, že bych předpokládal, jenom bych předpokládal, že to bude rychlejší právě, jakože
na lodi vezmeš pár slepic. Jo, tak já předpokládám, že prostě to nějakou dobu trvalo, než se to rozkřiklo, že tam ta poptávka, někdo to musel založit a v tehdejší době víme, o čem se bavíme, přesně o těch cestách, o tom, než se informace dostane z bodu A do bodu B. Ti vybijou slepice tamhle a ty se asi taky nebojí. Možný. Do toho přesně byly tam furt konflikty, ať už mezi sebou, že jo, osadníci, anebo s indiánama, takže je dost možný, že ta věc selhala prostě jako nesčetněkrát, než tady k tomu došlo. No. Kůny existují. Přesně tak, jako je tam dost důvodů, proč ty divočiny se to mohlo podělat. No a nakonec teda do dnešního dne probíhají snahy, teď je tam samozřejmě dlouho rezervace, kdy tam teda znovu se daří těm koloniím, nicméně pořád jsou na čtvrtinový populaci před tím, než došlo k těm vaječným válkám. Takže jako ta likvidace byla skutečně masivní a furt se to ozdravuje, ta populace. Takže docela zajímavý. Ty války jsou minulostí a já teda musím říct, že jako pokud bych měl stejné chutě v době, kdybych třeba potenciálně byl jeden z účastníků Zlatý horečky, tak bych pravděpodobně oceňoval velice jako vajíčka, protože představu, že bych neměl čerstvá vajíčka každý den, to tím bych velice trpěl. Já si spíš představu ten scénář na tom ostrově, umíš si představit, že by si se stal obětí vaječné války. Že bys to měl na náhrobku. Ano, víme, že minimálně jeden člověk byl v boji, teda zabit při vaječné válce a pár jich teda umřelo, ano, bylo těžce zraněných při jako lezení po těch skalách a tak, no ano. Hrdej bojovník. Ano, padl při sbírání vajec, ano. Ne, spíš jako padl při sbírání, bojování za vajce. Okay. Vybojoval takových vajec. Ano. Byl to hrdina naší skupiny. Ale chtěl bych tam čísla v tom případě teda. Každopádně, hele, proč tohle to řešíme? Protože vajíčka jsou a byla nesmírně cená a jsem zvědavý, o jaké další artikly se vedly války a určitě to rozebereme v dalších videích. Skvělé. Ale lidé, kteří nemusí ani vést války o vajíčka, protože mají ty skvělý, protože samozřejmě měsíc samotný je vajíčko podle doktora Who. Samozřejmě. A podle seriálu Doktor Who. A tak jsou Illumináti a my jim děkujeme za jejich podporu. A těmi jsou John T605, Lukáš Koleniš, Michal Muránský, Český Cobes, Machtel, Roman Kinčelej, neobhospodářovávatelnější Imperátor Pštrosová, je to tak? Ne, Pštrosice, shit. Max Foley, Demonici, Tege, Galgal, Mamungu, Purangu, Durimu, Anme, Kanala, Karete, Nanskor, Pala, Chiefman, Blue, Nazona, Elektrotechnika, Neurodegradativní, Otorinolaryngolog, Rishiny, Shadowblood, Oledonosin, 5, Trifosfát, motherfucker, on se přejmenoval. Adenosin, 5, Trifosfát pro mRNA. Zláčiště na za tohle Lucia nechrastí na sebe, to Matěj Spangier, Petr Ale Tomáš Raček, Pít Mary, Jakub Lendy, 3 Zlono, Jena, Rovenský Michal Polka, Kufu, Labo, 65, Pizbať, Media, Fon, Kolín, Petr Karakoch, Snos, Eliška, Přemyslá na podcastový tým, El Pedigree a Antislušek Karasu. Takže vám děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Nazdar.